Ne, už ne! To seš ty? Ne, to nejseš ty! Problém, a jak svině! Jeden kroklej! Pič! Tady je modrá bedna. Už se tač. Okej. Zdravím lidi, já vás tam ještě jsem Honza. No nazdar. Dneska se zahrajeme novou season Fortniteu a my jdeme na to. To se zaspalo minulou hru, natáčeli jsme to, to je prostě neuvěřitelný, ty vole, to bylo masakry totálně. Oblíbená hláška moje, jsem nabuzená jak buzn. To jsme puštinou. Try to fuck me! Honzo, ne. Já bych to asi dal kam to hodím, kam to? Počkej, ne Honzo, jo, takhle jsem. S Honzem jako. Ahoj. Co tam děláš? Polikám mikrofon. Nacvičuješ na večer, ty se zabiju. Ale když hodinu si že dělal s těma seskávkama, jsou hodně dobrý. Já ten mikro jak si strkám, tyjo, vypadá to až do prdele. Jak by to asi znělo. Ne! Proti ty takový hově lezou z držky. Boti, do piči, boti! Ne, už ne! Minulou hru s nima byl problém a je to tu zas. Kde seš ty cikáne? Ale třeba to bylo v pohodě, ale teď ty vole. O můj bože. Díky, já jsem tady to problém. Tady, ještě si dej tohle. Haha. Ten nám dá tu kartu. Beru. More, počkej, nabíjím. Honzo, pojď sem, tady je ta karta. Kurva, pozor, kamera. Sentrina, to jsme v hajzlu, Honzo, znič tu sentrinu. Já už zničím, počkej. Já jsem takovej dezorientovaný, počkej. Počkej, takhle. Nice. Počkej, já tady. A nevidí. Přehážu. To funguje. Jsem dlách, jo. Ty se lekl, že už se někdo staví nahoru. Do řítě. Jdu do píče. Do kundy. Ne! To nic neubralo, ty vole. Jo, ubralo 7 životku. Mě nic, haha. Co to dělá? Ty píče. Pryč, co to dělá, vole? To seš ty? Ne, to nejseš ty! A kurva. Problém, a jak svině? On se pojď za mnou dolů, vole. Debile, kde ty si nezhodil? To je kámoš! Ne, není! Já jsem píče. Vykapni to, a jdem do píči. Mám málo. Tady mám ale jak svině, more. Já taky. Kurva, dva jsou po mně. Už jdu. Ale... Ty vole, špatná strana. Jo, tam. Vědí se, jak ti bez tak vylečili, jsme v hajzlu. Dobrý, jeden nok. Kurva, já taky. On se jde nahoře. Zabij ho, Jo, vidím. Okay. I když v tom budou nevinně, hahaha. Mám takovej malýho hajzle jenom. Tady prostě nic jako lepšího, jo, dobrý je. Čemu se zase směješ?
kolem mě se tady ozývá střelba, ale já... Ale já nemůžu trefit, já jsem strašný kreten. Zalez. Tam taky můžeš. Simono, chytám rapla. Chytám rapla. Simono! Já to jakož to nedělal, když má rapla. Jakož má rapla ve srady, To je vůl! Neví, utíká. To jo, dobrý. Jak ty vole? Tady někdo střílí, já nevím odkud ani, já se snažím otevřít bednu. Aha. Problém. Ani jsem jednou vole trefila, jsem taky kokot úplně. Ty vole! Jo! Ne, problém! Ty vole! Pomoc! Jeden kroklej! Píše! Jeden knoklej, druhý dostal hlavu, ale... No podle přežil to. Dole třeba 4 kily teď, já ani nevím. To se nestalo. Tohle byl legendary moment. Jelej, pizdo! Kurva! Už ale. Tohle byl... Pojď. Už jedu po prdeli. No tady se. Já nemám brokovnicu, takže já jdu jenom. No tak já jsem vůl. Nebyla. Pičo. Robot! Ne, pomoc! Já vidím úplnou piču a někdo po mně střílí. Tady je někdo a já ho nevidím. Ale nahoře je, bacha, nahoře je. Já si cítil jak chápu síku. Díky. Tak vole. Já přebím. Dobrý. Vole, než jsem otevřela, se budu každý pryč. Já jsem zrovna přebíjel úplně, tyjo, to bylo... Nevidím, tamhle. Jedem. Já jsem bojel za 102, ale to nechci umřít. To celkem akčíra, my už máme dohromady 20. Hej! Žít! Ty vole, já dostávám. Tebím. No do piči. Tak ty vole.
Je tohle. Pozor, kurva. Já se healuju, počkej. Jo, dobrý, jdete si ty zbraně, já mu zabít. Ahoj, kurva. Já jsem to neviděl, No do prdele. No nevím jestli dozad, no ty vole, já jsem mrtvej. Tak to je v piči. Halo! Jo! Ne! Nice. Tady je někde čestka, vidíte? Tady někde... Tak sraní. Hej, vytrč! Aha, tady už někdo byl asi. Co sem lezu, když už tady někdo... Židé, kam jdeš? Proč lezeš dovnitř? Na tobě jako nefunguje zpátečka, nebo? Já už jdu. Už běžím. Už běžím. Kde je ten žid? Nevidím na minimapě. Auto. Tmet. No. Ty vole, teď nemůžu, dávám do prdele, mašinka to máš. O kurva. Tady někdo moc, tady umí stavět. Kurva. Co to je? Hej Simano. Chytej kámen. Tady jsou boti. Ty vole díra. Simano, chytám rapla. A letím! Tak ne, já to je frustrujem do řití. Knok. Teď jsem myslel, že střílí někdo jiný než ty. Vynož! Ty vole, on tam strčí ocas. No, je to poprvé, že při ksichty tak prostě se rozkonou fialový, spíš ano. Tu když... Mám chytit trapla. Počkej, ho to dívej, no. A kurva. Hořím! Hej! To jsi třeba ty? Ne, tam zaď. Ty jsou oba dvakrát jedině, že se nezvětší. Může být ten tady jo? Au, kurva. Ty vole, zašli. Ty vole. Oh, yes! Oh, dva down! Tady poslední! Třeba zlatou!
Rovni, ty diváku! Já beru tu kartu. A víš, kam máme jít taky? Jo, semka. Jo, to ti ukáže zónu, čum. Ah! Tyrannosaurus! Ty vole, já dostal hlavu jak debil. Kurva, to mi je ta legendárka! Já jsem to posral! Kurva! Tak lidi, jak se vám to video líbilo, dejte like. Honzo, jestli ti máte v popisu videa, jestli nás další videa a s tím čus. Čus.